Ty víš přesně, jaký život chceš žít, jaký vztahy chceš tvořit, z jakého místa chceš tvořit svoje podnikání, finance, jak se chceš cítit v tom svém životě. Ale i přesto, že to víš, tak se konstantně vracíš do těch stejných situací, do těch stejných vzorců a nedaří se ti to změnit, ať děláš, co děláš, ať to chápeš sebe víc. A jen možná si říkáš, proč se mi to pořád děje, když tomu všemu rozumím. V dnešním videu se podíváme na to, proč se ti opakujou furt ty stejné situace, i přesto, že víš, že to není to, co chceš, a co se musí změnit proto, aby si začala tvořit ten život, po kterém hluboce v sobě toužíš. Ukážu ti přesný proces, který mě umožnil vystoupit z těch starých vzorců, z té staré reality, kterou jsem si tvořila, a vstoupit do té mojí nové identity, díky který jsem si vytvořila život, který absolutně miluju a život, který mě naplňuje ve všech oblastech. A stejnou práci dneska dělám i s klientkama, který mají uvnitř sebe pocit, že nežijou ten život tak, jak by chtěli žít. Tohleto video není pro tebe, pokud hledáš nějakou rychlou techniku, nějaký afirmace, nějaký zkratky, který si uložíš a potom se k tomu nikdy nevrátíš. A tohleto video, ten kanál a obecně moje tvorba je opravdu pro ženy, který cítí, že fakt už nechtějí opakovat ty stejné vzorce, ty stejné situace a myslí to smrtelně vážně a opravdu mají v sobě ten drive to změnit a jít si pro ten život, po kterém toužejí. A pokud se ještě neznáme, tak moje jméno je Barča a věnuju se práci s podvědomýma vzorcema. Já sama jsem si prošla obdobím, kdy jsem si konstantně v tom svém životě tvořila to stejný. Vybírala jsem si stejný typy partnerů. V podnikání se mi nedařilo posunout a konstantně jsem se točila na jednom a tom stejném místě. Cítila jsem se furt stejně ve vztazích. Dělala jsem věci, které mě absolutně nenaplňovaly, nebavily. Bála jsem se být plně sama sebou a hrozně jsem na sebe tlačila a jela jsem na výkon. Nedařilo se mi v tom mém životě posunout, ať jsem dělala, co jsem dělala, ať jsem se snažila sebe víc, tak stejně ta moje realita byla furt stejná. Já jsem z toho byla úplně frustrovaná, protože jsem viděla lidi kolem sebe, lidi na internetu, jak se jim daří. A pak jsem se podívala na sebe a říkala jsem si, kde je problém? A možná i ty teď seš ve fázi v tom svém životě, kdy hledáš ty odpovědi. Konkrétně hledáš tu odpověď na to, jak tohleto změnit a konečně fakt transformovat tak, aby si mohla tvořit ten svůj život podle toho, po čem hluboce sobě toužíš, podle těch svých představ. Proč se ti v životě opakujou furt ty stejné situace, i přesto, že víš, že to není to, co chceš. Tohle je téma, který jde hluboko. Je to téma, který jde hluboko do tvýho dětství a jsem přesvědčená, že to je něco, co už víš nebo tušíš, že to, jaký život žiješ, je odrazem toho, co ses naučila v minulosti, že je pro tebe dostupný, že je pro tebe možný. A tyhle ty zkušenosti se do tebe otiskly. Přes všechny tyhle ty různé situace jsi se začala učit o světě, o lásce, o financích, o tom, jak vypadají vztahy, o tom, kdo jsi ty, o tom, jak vypadá život. A to, co se ti teď děje, to, co se ti opakuje, to, co si v tom svém životě tvoříš furt dokola, je výsledek toho, co ses právě v té minulosti naučila. A skrz ten otisk tvoříš teďkon furt tu stejnou realitu dokola. A projevuje se to potom úplně ve všech oblastech tvýho života. A všechny ty oblasti toho tvýho života mají často pod tím hluboce jeden a ten stejný kořen. A když si to dáme na nějakým příkladu, tak pokud si v dětství zažila
od rodičů nějaký hluboký zklamání, tak tato zkušenost, tato emoce, tady ten stav toho tvýho nervového systému v tu dobu si nebyla schopná zpracovat a tak se to uzavřelo v tom tvém těle a teďkon to je důvod, proč si znovu vytváříš furt ty situace, kde se vracíš do toho stejného bodu, do toho stejného nastavení, protože to je to jediný, co znáš, protože to je to jediný, co jsi zažila v té minulosti. A když nemáš tu jinou zkušenost, když nemáš tu zkušenost, co je to láska, co je to bezpečí, tak ten tvůj nervový systém furt funguje v tom, co je mu známý. A ty situace jsou různý. Když si to dáme na nějakým dalším příkladu, pokud jsi vyrůstala v prostředí, kde jsi byla odmítaná za svoji autenticitu, odmítaná pro to, kým jsi, tak si tam zažila zkušenost, že není bezpečný být sama sebou. Když budu sama sebou, tak přijde odmítnutí od těch nejbližších lidí a to je bolavý. A když přijde odmítnutí od těch nejbližších lidí, tak to může znamenat, že nepřežiju, protože jsem závislá na nich. A tak si tam začala hledat způsoby, jak získat od nich to přijetí, tu lásku, to, po čem si tam toužila. A teďkon je to nastavení a ten vzorec, který řídí kompletně celý tvoje vztahy. A nejen vztahy, tohle se promítá i do podnikání, do financí, do práce, protože ty oblasti jsou jenom potom zrcadlo pro tyhle ty nastavení a vzorce, které uvnitř tebe jsou. A pokud chceš vybalancovat všechny ty aspekty toho svého života, tak budeš potřebovat změnit to, z jakého místa operuješ. Pokud když jsi byla malá a viděla si u rodičů, že život je tlak, že je to konstantní boj, stres, napětí, nebezpečí, tak je to, co teďkon zase je zakódovaný v tom tvém těle, v tom tvém podvědomí a na základě čehož znovu tvoříš to, co tvoříš. Pokud jsi nezažila lásku, pokud jsi nezažila svobodu v tom být plně sama sebou, pokud jsi nezažila ten proud těch financí, ten klid a ty věci, po kterých toužíš, tak teď to podvědomě odmítáš, protože ten tvůj systém nemá tu zkušenost toho, jaký to je. Ten tvůj systém má tu zkušenost, kterou ses naučila někde v té svojí minulosti. A na základě toho teďkon operuješ. A proto nestačí a nepomáhá jenom to uvědomění. Proto ty věci možná už chápeš, rozumíš jim, víš, že se takhle chováš kvůli svýmu dětství, ale dokud to není propojený s tvým podvědomím, s tvým nervovým systémem a není to vtělený skrz celé to tvoje tělo, tak budeš furt vytvářet to stejný dokola. Jedna z věcí, kterou spoustu klientů a klientek, s kterými jsem pracovala nebo pracuju, tak nečekají, tak je to, že když opravdu se dotknou toho místa v sobě, kdy propustí skrz tu práci s tím tělem, to starý, tak se dotknou toho místa, kde v sobě cítí všechny ty věci, které hledali venku v externích věcech. A tím, že to oni v sobě cítějí, tak přirozeně ta jejich realita na to začne automaticky reagovat, protože jsou v jiném bodě, fungují z jiného místa, z jiné identity a to se potom promítá do toho, jak se rozhodujou, jaký partnery si vybírají, z jakého místa tvoří svoje podnikání, svoji práci. A to, co hodně lidí na tom šokuje, je to, že tam není ta snaha o to, ale že to jenom je a že se to děje skrz to, že jsou sami sebou. A ten prožitek toho je to, co mění veškerý ty pravidla té hry. Co se musí změnit uvnitř tebe, aby si začala tvořit život, který skutečně
chceš. A v této části se podíváme na ten konkrétní proces. Já jsem díky tomu procesu odešla z místa a z práce, kterou jsem absolutně nenáviděla, a vytvořila nádherný podnikání, který je v souladu s mým vnitřním vedením, s mojí duší, který mě umožňuje expandovat, který mi přináší časovou svobodu, skrz který ke mně proudí peníze, který pomohlo a pomáhá tisíce lidem. Díky tomu procesu jsem propustila vzorce, který mě drželi ve vztazích v místě, kde jsem naháněla, konstantně jsem se snažila, konstantně jsem se přizpůsobovala a spoustu dalšího. Mohla bych tady vyjmenovat celý seznam. Prvním krokem je to uvědomění. Prvním krokem je si začít všímat toho, co se ti děje, toho, co se ti opakuje, toho, co se v tobě aktivuje, a začít opravdu vědomně odhalovat ty věci, které pohánějí ten tvůj život, a začít být k sobě upřímná, začít se fakt sama sebe ptát na to, čemu věříš, co se uvnitř tebe děje, co pohání doopravdy to tvoje chování, a začít dávat na světlo vědomně ty vzorce, které řídí tu tvoji realitu. To je první krok, protože nemůžeš změnit něco, co nevidíš, nemůžeš změnit něco, čeho si nejseš vědoma, a v tom je perfektní to, že ta tvoje externí realita ti na to svítí. Ta tvoje externí realita ti dělá zrcadlo pro ty věci, které v tobě jsou. Takže je to ta nejkrásnější příležitost, skrz kterou můžeš opravdu vidět, co je uvnitř tebe. Druhý krok, který na to navazuje, je to, že se musíš naučit práci se svým tělem, práci se svojí energií, práci se svým nervovým systémem a naučit se to, jak tyhle ty věci transformovat, jak tyhle ty věci propustit, jak s těma věcma tancovat. Budeš se muset naučit to, jak uníst veškerý nekomfort, jak uníst veškerý části tebe, které se v tomhletom procesu budou vynořovat, protože to kolikrát nejsou příjemné věci. Budeš potřebovat sobě vybudovat obrovskou vnitřní stabilitu pro všechny tyhle ty věci. V moment, kdy tohle to uděláš, v moment, kdy ty věci začneš fakt plně zpracovávat a propouštět, tak ty přirozeně vstoupíš do nového prostoru, což se dotýká třetího kroku, a to je tvoje nová identita. Protože tady ten bod, ten moment, kdy ty propustíš ty starý vzorce a vstoupíš do té svojí nové identity, tak ty se přeladíš uvnitř sebe, ty přeladíš ten svůj systém, ty přirozeně vstoupíš do prostoru, kde seš tím, po čem toužíš. Ty přirozeně vstoupíš do té svojí nové identity, která v čtvrtém kroku se rozhoduje jinak. Dělá jiný akce z jiného místa. A to tě dovede k těm věcem, po kterých toužíš. To začne přirozeně tvořit ten život, který pro sebe chceš. A to je pro dnešní video všechno. Pokud se mnou chceš spolupracovat, pokud chceš propustit tyhle ty věci, které tebe brzdějí v tom tvém životě, ty tvoje staré vzorce, chceš se naučit veškerou tuhletu vnitřní práci s tím tělem a chceš začít tvořit ten svůj život podle sebe, tak mi napiš na Instagram a podíváme se přímo na tu tvoji situaci a na to, jaký jsou možnosti.